Takže ještě než se podíváte na tenhle unboxing, který se nějak podařilo sestříhat do 10 minut, protože jsme to legit unboxovali a skládali asi 40 minut na tom streamu, tak bych chtěl jenom, neumím mluvit každopádně, chtěl bych vám jenom říct, že dneska od 5 jsem live na Twitchi a budeme snímat až do eventu, takže určitě tam můžete přijít, Twitch máte v popisku a užijte si video, zatím čus. Jste si podle názvu mohli všimnout, fuj, já jsem moc blízko, každopádně dneska White Way zrajíme YouTube, ha YouTube, plus jdeme rozbalovat monitor, pokud chcete být příště taky live na unboxingu, tak Twitch TV, lomeno Boostband, follow na Instagram, super creator code Boostband a dneska budeme rozbalovat tohle. Každopádně, je to tam samozřejmě nový monitor, vydržte, jak já mám dát webku, se mě poradí, jak mám dát webku, hej. Takže, tady je monitor Asus, který je kurva velký a kurva těžký. Každopádně má 144 Hz. A pak tady mám ještě druhou krabici, což by měl být asi router. Protože tam byl v ceně router. Každopádně, vezmu si tady na to můj flip knife for SDP, takzvaně. A dám se na to rovnou podívat. Každopádně nebudu mít 4 monitory, halo. To jsem se na ten stůl ani nevlezlo. Tak. Come on. Barvej přesný název monitoru vám pak řeknu. Ale musím se k němu nejdřív dostat. Což bude ten hlavní problém. To utrhnu, ne kámo, jdu na to. Takže začnem tím menším, hej. Oh yes. Let's go, kámo. Nice. Yes, tohle je router. Počkej, já se tam musím nějak dostat, ale... Takže, tady máme router. Tak ho nějak vypadá. Jak říkám, to nějaké od Asusu. Nebude to asi nic jako úplně extra. Každopádně v hodnotě 700 zadarmo si myslím, že... Poku. A můj monitor, teda můj ten, můj router, že je stejně starý. A hlavně je na půdě, takže pořád zima, teplo, takže se dojevá. Každopádně, jak si plně, či chcete si otevřít i ten router? Podíváme se na ten router. Pěkný dvanožky, díky. Chceme se podívat na ten router. Chcete se podívat na ten router? Jako hele, máme dost času, hej. Máme dost času. Dva. Ne. Dobře, pravda. Je to o monitoru. Takže na router se podíváme potom. Podívám se na router potom, OK? Chápu vás. Chcete pro mě... Je to o monstrum. Takže přesný jméno je to Asus VG248 24 palcovej. Což si myslím, že je tak akorát v pohodě, těch 24 palců. Každopádně... Já to sundám asi z lížidle. A budu se k tomu muset nějak dostat. Protože je to fakt velký. Já mám na svém webku níž. Nevím, jestli to jde vidět, ale jako... Pohledaj, to je obří, jo. A to váží to kolem 5 kg, takže... Musíme se tady na to podívat. Musíme zjistit, jestli to otevírá. Oh my bože, já to tak miluju. OK. Holy shit. Pojďte na to. Kolik to stálo? Tak jako ty 144 Hz monitory se většinou... Pohybujou kolem těch 5000, takže 4000 něco stál. Nebral jsem ten nejdražší. Tak, počneme to ještě tady. Myslím, že tenhle monitor má snad i Benji Fishy, takže tak. Ten je 6K, ne. Já jsem bral takovej, který je dobrý, hej, díval jsem se na nějaký hodnocení. Já jsem bral takový, který je... Fuj. Který je dobrý a zároveň není... Oh shit, do prdela, to bolí. Tady ho už máme.
Oh shit. Takže ten si dáme bokem nejdřív. Jenom se tady, tady už je asi jenom teda polystyren. Yes, tam už je jenom polystyren. Takže. Myslíš, že jsi do toho vlezl? Tady máme káble, power cable, jasně. Pak tady, daj tomu nějaký kábel, daj tomu DVIčko. Ale já mám káble, takže s tím nebudu mít problém. A vzhledem k tomu, what the fuck. Čit k tomu, k čemu tohle? Má někdo takovýhle kábel? Koukejte. K čemu je tenhle kábel? To rozdělává kámo. Co má tenhle kábel s těma zelenýma těma? Proč z toho video? Yes! Co má ten kábel? Mic? Jako já nevím, já jsem to u žádného monitoru nikdy neměl. Je tam AUX. Je to vole, byla značka Wi-Fi tam. Monitor jsou reproduktory? Nevím. Tak, tady je ten. Kokos, bože, jsem to tam. O můj bože, chat, o můj bože, jste ready? Amo, jste ready, doufám. Jste ready? Oh. Nějaký šroubek, který z nějakého důvodu nedrží. To je stan, já vím, vidíš? Vidím, to stan. Jo, ty kokoře je ještě menší než ten, co mám teď. Takže. Máme tady nějaký Asus věcičky, což nepotřebujeme. Pak tady má nějaký start guide, takzvaně. Aby nedošlo k požáru nebo zásahu elektrickým proudem, nevystavujte monitor v dešti. To je chytrý. To je hodně chytrý, to je hodně chytrý. Budeme muset namontovat, to bude taky sranda. Posunu tuto. 100 lidí. Kecáš. Ivánče, to je vlastně fakt 100. Holy, že fakt je zde 100. Super Gator Boost Band Musk. Každopádně. Chcete monitor, jo? Chcete, fakt ho chcete? Tak si dám nějaký srdíčka do chatu a 3 suby. Oh shit. Pardon, s tím monitorem se dá točit, jo? Jestli mě chápete, že se můžete otočit třeba takhle jakože na výšku a může to mít jako na chat třeba. Hej? To je nevím, kdo měl 144, že svůj monitor na chat, ale chápete to. Oh shit, kámo. Oh můj bože, okej, ten je extrémně velký. Jo, koukejte. Vidíte? Koko, ne, mega těžký. Vidíte, jak se s tímhle dá to? Vidíte to? Chápem se. Ty kokos. Tohle otočím. Zkusím vlézt do té krabice pro vás. Myslím si, že v pohodě.
Kámo. Teda to takhle, to je jak VR-ko, to myslím, že tady nakláně. Kdy jsme to skončili? Co? Co? Tadá! O, nemusíte tleskat. Co, seš nej... Jo, díky. Pohodě, net... Pohodě, kámo. Pohodě. Já vím, že jsem nejlepší. Díky. Použijte support creator code BoostBand, dejte mi suba, ať můžeme mít více emotů. To bylo všechno pro tohle video, díky, že jste se dívali na ten unboxing. Pokud příště chcete být taky živě na streamu, sejte follow na můj Twitch, na můj Instagram, použijte code BoostBand, hoďte se odběr se zvonečkem a zatím čus.